Po 16. zasedalo v pondělí 29. dubna zastupitelstvo města Ústí nad Orlicí. Zasedání začalo v 15 hodin v kulturním domě a mezi hlavními body jednání bylo schvalování dotací na kulturní, sportovní, volnočasové a jiné aktivity z rozpočtu města na rok 2013. Rozděleno bylo zhruba 240 tisíc korun na kulturu, 1,3 milionu korun na sport a cirka 1 milion a 100 tisíc korun na sociální služby a zdravotnictví. Mezi dalšími body programu nechyběly majetkoprávní úkony nebo schvalování návrhů na udělení ceny města za rok 2012. Zastupitelé schválili udělení ceny města Josefu Havlovi, Karlu Kábrtovi, Ludvíku Mátlovi, Rudolfu Sedlákovi a Václavu Snítilovi. Společně s cenami města budou udělena ocenění za počin roku a cena starosty města. Slavnostní večer spojený s předáváním ocenění se uskuteční koncem května v Roškotově divadle. Celý program jednání 16. zastupitelstva města Ústí nad Orlicí proběhl hladce a zasedání bylo starostou města ukončeno po 2 hodinách. Příští zasedání se uskuteční v předběžném termínu 17. června.